Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čus ze Šefrika a dneska to další videjko, zde potřebuješ nějakou smaky. Čusík. Jo. Jinak dneska, lidi, na začátek, prvně vám řeknu, že už konečně máme odemknutou novej týr, a to konkrétně tady týr 4, která je poslední v té klasické questlině, a což značí, že v této questlině už konečně budeme dělat ty lodě, nebo vesmírní lodě, takhle to chci říct. Lodě, stíhač. Zahrajeme si E4. Ne, tyhle ty lodě jsem nemyslel. No prostě budeme dělat už konečně nějaký ty vesmírný plavidla, všechno možný ty rakety a takhle. No a bude to hodně zajímavý, docela dost se na to těším, jako jak to bude fungovat a no uvidíme, jaký to bude. Hlavně za jak dlouho si, co jsi to udělala? No to, co jsem jo, minule nemohla udělat, protože jsme neměli těch 2000 heat. Jo, už konečně máme, paráda. Ale už máme. Tak jo, takže tak a jsem na to hodně zvědavý, jak to dopadne, za jak dlouho to bude mít a takhle. Takže jdeme se to vrhnout, jdeme začít s touhletou questlinou celou. A na začátek tady musíme vytvořit Blaze Electron Tuby. Což jsem se na to už koukal, tady v podstatě v základním craftingu se to prý má dělat z nějakého greenhouse dehumidifieru, což to chápu, jako co to sakra je, ale okej. Ale jak když se na to takhle najedete, tak vidíte, že tady evidentně ten item už ani vůbec není, takže jsme to museli udělat tak, že jsme si vycraftili tadyhle ten termionic fabrikátor. A na to potřebujeme právě, když to budeme dělat v tomhletom, tak stačí, když dáme snad nějaký sandstone tady do tohohle a pak tam potřebujeme 5 blaze powderů a 2 redstony, takže to bude úplně totálně jednoduchý. Jsem akorát zvědavý, jestli to teda bude fungovat tak, jak by mělo. Takže já tady vezmu 1, 2, 3, 4, 5, no naště si jich vezmu všechny. Na tak 10, protože by to možná mohlo taky stačit. A 2 redstony máš, Maki? Vezmu. Já jsem si vzala, ale dobře. Tak ono to stačí i, no, ten sandstone vezmu. O klasický sklo, ono tam se na to taky koukal, že se tam taky může dát, tak to tam dáme to sklo. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Tak, ukáž. Blaze powder. Teď tam hoď ten redstone. Kdo? Ty. Vždyť jsi říkal, že si ho vezmeš. Já jsem ho nevzal, já jsem vzal glas. Ale vždyť jsi říkal, že ho vezmeš, když jsem šla pryč. Ne. Ale jo. Tohle teda hodím tady nahoru. Ale nevidím, že by to teda nějak fungovalo. Počkej, takže hodím to teda sem schválně znova. No, glass pane. Že klasický glas tam teda nemá být, jasně. Takže se, nebo jde to? Hej, už to vypaluje, tak jo. A ten glas jsem ti dala pryč? To je zvláštní. Tak počkej, uvidíme, co se... No. Aha. Co? Já to dole dělá nějaký liquid glass. A jo. Dobře jsem tam naházela. Že jo. Máme teda tekutý glas. To bych teda jako... No, si říkám jako, že WTF. Čemu ti to bude? No, ale... Jo, vidíš to, to takhle tam je dole napsaný, že to potřebuje nějaký určitý... Jenom 500? 500, tak no. Tak máme plných 8000, no. Nevadí. Ale za jak dlouho se to vytvoří? No až to asi doběhne úplně nahoru. Možná. Typla. Uvidíme, uvidíme. No a další věc, tam potom teda dál budeme dělat taky zase nějaký teda tu CPUčko, to už je teda fakt jako, no dobře, no zase nějaký prostě vylepšení CPUčko, chápeme se. Co je CPUčko? Procesor do počítače. Jo. Prostě součástka taková zase, jo, takže kterou budeme jako potom potřebovat následně, no. Tak šup, dodělej se. Jak to trvá, no. On to vždycky spadne i dolů, já nechápu trošku proč. Jo, taky proč. Jsem si všimla. A vidíš, teď to nic neudělalo. Co to je? Proč se nic neděje? Nevím. Tohle je vážně divné. Já koukám na recepty ještě. A mám 97 stránek. Proč to nejde?
WTF? Neměli jsme toho z něčeho dostat? Já nevím, ale všimni si to teďko, já jsem na to kliknul a ono to zmizelo. Jo, všimla jsem si. Mě to ale mě se ten redstone tam furt dává. Co to sakra? Když ten redstone já mám furt u sebe. Já když tam dám dva redstone, tak furt mám dva u sebe. No takhle to mám dát dolů? Nebo vt... co? To je nějaký divný vendor. Jak tahle ta věc funguje, to teda fakt nechápu. Ale jak tam čus can be attached to circuit boards before they have made... Jako, já reálně nechápu, jako co s tím jako máme dělat. Hele, 4? A víš proč? Proč? Dobře, jsi to musel mít v tomhle tom. No, to je kravina. V tom dole. No, hlavně je, že to máme. To je dobrá kravina, no. Je! Yeah, ale přišla jsem na to! To je hlavní. Maky teďko tady háže, ježišmáne, se mi tady něco ukázalo. Maky teďko tady háže s rukama, jakože je poje, jo, super. O co? Ok, takže jdeme teda na to CPUčko. Jo, hodně štěstí. Co to? Ok. Dobře, takže rolling machine, ten tady někde máme. Ten tady někde je, akorát nevím teda konkrétně, ať koupíte. Máme SIDčko máme. Rolling machine je tady, ok, ten tu je. Co potřebujeme? CPU Core S1000, ten myslím, že po... Ten mám. Jo, máme ho tam? Ten mám u sebe. Tak paráda. Tak data storage circuit, ten myslím, že tam taky máme. Počkej, kouknu. Takovej zelenošedivej plácek. Zatím nevidím. Já ho zkusím najít, tady to nevidím. A že jsme to nějak kraftili, je možné, že jsme z toho taky dělali nějaký věci, tak proto ho nemáme, jo. No, vypadá to, že ho nemáme, no. Vypadá to, že už jsme to vypotřebovali, tak počkej, já ho můžu udělat a zase z nějakých těch memory, ježišmarja. Začíná to být docela složitý, lidi, počkejte, ještě tady to do Dimensional Shard. To máme získat z nějakého Dimensional Blendu. A to je jako zase co? Já nevím. Ne, máme to, data, počkej. Našla jsi to? Jo, mám jeden, tak paráda. Ale máme. Já teďka jdu kouknout teda, jestli to máme v těch orečkách, nebo jako, nebo ne, já nevím. Diamantovej shard? Já nevím, je to... To je nějaký dimenzionální shard. No co to je, jako kde to máme jako sebrat? Já taky nevím, já to vidím poprvé v životě. Může se to brát i v nedru, může se to hlavně v crusheru, cože... Dimensional shard orečko. Pindovinu. Jako reálně nevím, jako kde se to dá vůbec sebrat, nikdy v životě jsem to neviděl. A tím pádem nechápu, jak to máme teda tím pádem vycraftit, když jsme to nikdy v životě neviděli. Tohle fakt teďko reálně nechápu. Pak takovou tu modrou černou destičku s černýma těma, tak to není až tak těžký, to je jenom z ingotů, z ironových černých. Jo, a ten iron slate, ten je v pohodě. A elite circuit, ten se zase bude muset vycraftit, pokud ho tam teda samozřejmě zase nemáme, že jo. Potřebujeme dva diamanty, co to je jako žlutý? Limen... jo, to zpět dáme už jedno. Jo, toho máme, elite tady máme v pohodě. Máš to? Jo, ten elite máme. A hodíš mi to? Jo. Tady. Ale teda, počkej, fakt jako... Co? Jo, to tam máme, já jsem za nic, já jsem za a to černý, jiného. Advanced PCB. No to dělám, já teďka hledám, jestli někdy není ten... Není, tak... Já hlavně nevím, teda ten dimenzionální shard, to teda fakt nevím, kde sebrat. To nevím, z čeho uděláme, no. To... Compoundru. Je zrovna teda taková věc, kterou jako... nevím, jako ani kde ji máme jako najít, jo, to je... To bude docela jako složitý, hlavně já tady třeba na to koukám, kde to třeba najít, World Gen. A že se to nejvíce spavnuje na 36. úrovni, jo. Mm-hmm. 35. no. Dobře, já to černý mám. 35, 36, no. A hlavně to je 0,0... Dělá se to v rolling machine? Kde je ten rolling machine? Tam je. Jo, že bych to tam už dala, víš, jako okay. Ať to nemusím nosit u sebe. Hlavně nejhorší je to, že se to spavnuje 0,04% na to je.
počkej, jde ten rolling machine. Rolling machine mám tam. Hele, maky. Aha. To jako fakt totálně nechápu, jako kdy máme tím pádem sebrat tu věc. Jo, tak to ti neřeknu. Ale pozor, 0,05. Jo, počkej. Ono je možný, že se to spavnuje jenom v nédru, anebo že se to spavnuje jenom v endu. Tak, kde? No, jsou dvě možnosti, tady na to koukám. Buď tak... tam, nebo tam. V obou dvou to nebudí. Je to takhle. Tady jsou právě dvě možnosti, jak ten blok může vypadat, víš? Jo. Takže, jako nevím teď, co v podstatě máme dělat. Jo, nám to, ono to pak chce, pak ještě tohleto, když to rozklikneš to Adventure M, teda PCB, aha, tak to se ještě musí udělat. To není až tak těžký. Ok. No, tohle to bude trošku složitý, lidi, no. Čekej, tohle chci... Já si myslím, že asi půjdeme teďko s Maky na chvilku do endu. No, do endu, do nédru. To musíme nejdřív najít ten end. No, do nédru, proto chci říkat. Jo, jo, dobře. A... půjdeme se asi sami teď kouknout, jestli bychom to třeba nikdy nenašli a pokud to najdem, tak se vám ozvem. Lidi, nechci říkat, je to docela dost vtipný, tamhle je portál, ale já jsem to našel tady, tady jsou dva a tady u lávy je ještě jeden. Do ejzlu! Ale my potřebujeme čtyři. Čtyři? Čtyři potřebujeme. Ok, no tak mám tři takhle zatím. Když máte ta... Pojď to má, já se si nevšimnul, boha, no tak, tak počkej, tak to rychle vem. A počkej, jo, ono z toho vypadává víc, hele, tak aha, je to super. Super. Ježišmarja, tohoto není moc dobře, tady, mohla tady asi tady ta oliheň, já jsem si vůbec nevšimnul. Ta ohnivá? Jo. Promiň. Čemu se směješ? Čemu se směješ tohleto jako? Ničemu. To si myslím. Já si myslím. Ok, počkej, kouknu, kolik toho máme, já se teďko utek. Mám 7. To bude aha, stačit, ne? Jo, já potřebuji jenom 4. Se to jdou po mně maky všichni, takže já se asi rychle portnu. Už nějaká liška ohnívá už zase. Tak mám se portnout tam. Aha, já jsem mrtvý. Tak jo, lidi, jsem teda zpátky konečně. Díky bohu za to. Já si musím sundat ten jetpack, protože je to strašně otravný, jak furt musíte lítat jenom díky tomu, když dáte space. Se to nějak laglo. No a jo, máme teda tu věcičku. Kam to teda máme strčit, aby se to z toho něco teda vytvořilo? Do pece. Jakýž, co? Fakt, že jo, do pece. Ale já jsem z toho dostal rovnou tu modrou věc. Jo, tak buď rád. Takže to tam ani dávat do toho nemusím. Takže já ti to jenom dám ty 4 a máme no, to hotový. No, dej to do toho stroje. Jo. Máš to tam přichystané. To je docela dobrý, že s tím vlastně nemusíme mít takovouhle práci. Jo, to teda. Tak, rolling machine, je to tam a už se nám to z toho já krásně já si teďka radši to ničím kaktusy, kdybychom je náhodou zase potřebovali. Jinak vy chceme taky docela možnost, no, že možná tady ten modrý kámen celou dobu máme, že my jsme se koukali, jak se jako to vytváří, že jo? Jo, to je dost možno, no vidíš. No, nevadí. Tak jo, něco vyhodím, nějaký kosti 3, nebo tak to nepotřebujem. Je to hotový. Super. No a Maky tady furt dneska řve počítač, když tak byste se divili. Jako fakt, šíleně tady řve. Já za to nemůžu. No a dlouho už to nedělal. Jo, to je pravda zase, no. A teďko Maky, máme magma bloky? Ano. Máme? Jo, magma bloky. No. Kdy mám magma bloky? Já nevím, jestli máme nebo ne. Já bys snad zabil nějaký magmaty, ocasníky. Právě nevím, ale ono stačí, když se to udělá z magma krýmu. A nebo když to dáš... No vidíte jo, a zabili jsme snad nějakýho magma krýma? Asi ne. No tak vidíš. Ne, ale nebo se to dá vytvořit v mechanical drying basin. To jsem... Ježmera, víš, jak se to dá vyrobit, jak? Ježiš, jsi taky ocasník. Jak? Čtyři potřebuje, kolik potřebuješ těch bloků? 5. Dobře. Jsem se takhle zvědavej. Říkujeme, jestli tam mám něco vykouzlí. Jak jsi to udělala? Ty máme, my máme, viď? Ne. Vezmeš blaze powder, ty ohně, s tom dáš to do toho, do slime bowlu. Aha. Spojíš to a máš ty ohnivý. Aha. Trapný, co? To teda no.
A brý, hlavně, že to máme hotový, že jo. Takže teď bychom mohli udělat ještě liquid magmu. Co se udělá, když dáš magma blok do magma crucible? A nebo stačí magma cream dát do magma... Dobře, no to tam dát. Jo. Že to je tato tapec. Magma crucible to je nějaký. Ta velká to není. Kost. Ne, tady jsem ne. Tady ne. No jdu právě do té zadní. Předtím jsem to taky prcla do něčeho jiného. Počkej, jak se to jmenuje, no? Magma crucible... Jako chtělo by to už někdy jako popsat, no. Do smeltingu to jde. Taky? Jo. Melter. No. A ten máme kde? Nes, melter, smelting jde taky. Squeeze, no to nic. Melter, ten tady jde. Jo, ten máme, tady je melter. Jo. Tam to šoupní. A vlastně z toho dostaneme... Prej to nic nedělá. Co na to můžeš přesně hodit? No magma blok, teď na to koukám. Nechybí tam ty lahvičky? Tam se nic ale nedává. Takový jako zvláštní trošičku, abych se přiznal. A do toho smeltingu to jde taky. Tak to tam šoupni. Jakoby ale problém je to, že potom nevím, jak to dáme do té lahvičky, víš? Jo, pravda. Víš, to o tom jde. Takže... No my bychom to měli pak brát... No. Já nevím. Hoď mi je. Se za roky jdu kouknout. Ah, počítač už zase řve. Je mu horko. Ach jo. Já to něco nedělá to vůbec nic. Site configuration. Já nevím, co s tím máme dělat. My jsme blbci. Co je? Dělá tekutinu. Taky to nejde. A tady to nejde, ale ty malý jdou. Tak tam dej ty malý. No, jenže ono to z tohohle toho už nejde, že jo. Z čeho? No, z těch velkých se nedají udělat malý. A máš malý ještě? Nemám. Tak je vykraštíme. Jednoduchý. Protože jako, nevím no, jak to jinak udělat, protože tohoto je taky trošku retardovaný. Ok. Hele, tady máme dva. A můžeme vzít ještě ty slime boly. A nějak to pořešit. Tak já vezmu tady ty dva. Hodím to tam a myslím, že ještě nějaký máme nahoře. Jo, pokud... mám ještě to tady. Jo, tak super. Já jsem se vycraftila. Děláte kutiny. Raz. A dva, 432 to máme. Kolik potřebujeme na jeden? Tisícovku. Uvidíme, jestli teďku bude stačit. Nebude. Dobře. 860 máme. Tak dva bych řekl. Dva? Dobře. Budou stačit, podle mě doufám. Už máme blazerody. Raz a dva. Dobrý, úplně akorát. Teď jdem tu lahvičku ještě sehnat a je to hotový. Takže tam rychle doběhnu, na to jsem zapomněl. Ale nevadí. Tak, empty cell. Jdeme teďko... Lava cell. Jo, dobrý. Já jsem se ještě radši koukal, jestli náhodou nemáme tu magma cellku už jako hotovou. Jestli jo, tak by to bylo to asi neřeknu. Pěkně na prd. Tak, liquid magma cell, máme to hotový a můžeme pokračovat dál. Tam máme další stroj, což se nám dělat už moc nechce. Circuit fabrikátor, ten máme nahoře, Ježiši Kriste, no tak to je ještě horší. Pak je tady reinforced jetpack, který si můžeme teda ještě tak udělat, ale wow. To je hodně těžký. Na hodně dlouho. Fakt musím říct, že ty craftingy jsou strašně... rozsáhlý, jsou strašně velký. Ježišmarja, mi tady furt vyskakují nějaký upozornění ze Steamu, sorry lidi, to je úplně šílený. No, ale koukám, tady budou, můžeme udělat nějaký pláty, Maki, máme bronzový nebo tin pláty? Řekla bych, že jo. Tak bychom je když tak mohli využít. Řekněme barvu. Tinový máme 49 a... My potřebujeme stack obojího.
Bronzový. Bronzový jsou úplně nahoře. A těch je 39. A tak to si jaký můžeme ještě udělat. Bronz máme 39, jo. No. Jsi tady? Jo, jo. Vedle tebe jsem. Sorry. Nevadí. Takže ty jsou to taky potom. A centrifuga si separátor. Tak zase bronzový není tak těžký. Ježiši Krista. Když si vezmeš bronz ten. A což chceme to druhý. Tin. Tin, no tak si vezmeš tinový ty. Jo, jako jasně, dáme to do tamtoho, ale... Tin a dělat pláty. Dobře. A tak si vem ten zbytek. Ok. Tak, to šoupneme sem zpátky. Bronz a White Magic Dust jsem hodil tam. A jenom ty tiny teda, jak vypadá přímo, on je bílej nebo jak je? Tin je takový světle modrej, ten už mám. Světle modrej, jo. To je, si ho vzala tak už... Tak ještě divo modrej, ale nemám ty pláty, ty jsem nebrala. Ježišmarja. Hrozný, no, ale teda ty... A, tiny mám, dobrý. Dobrý, tak když chvilku počkáš, tak už to budeš mít. Dobře. No, je to pravda, no. 52. No, tak jo. Tak ještě chvilku počkáme, ať to máme hotový a za chvilku jsme zpátky. Taky, už to mám. Super. Takže by to mělo... Počkej. Proč to není? Já bronzový plát mám. I tinový plát mám. Problém bude, že ono to je z jiného modu. To si děláš srandu, ne? Bože. My máme tin i bronz, ale z jiného modu. To jako vadí? Evidentně ano. Počkej, to ne. Kašlem na to. Prostě to máme. Z modu Tech Reborn a my to máme Thermal Foundation. Nikdo jedno to samý, proč to tak rozlišuje? Zase bych to nehrotila, že to je z jiného modu. Já nechápu, proč to tak rozlišujou, no. No, no, tak okej, okay, no, takže v tom případě... Udělali jsme to. Já si myslím, že jsme to taky jako udělali, no, ale oni říkají, že ne, no. Takže udělali jsme to. Buď si je potom asi givnem, protože jsme to udělali. A nebo uvidíme, no. Když jak si to jenom odcvaknem, to vím, že se dá, jako si to odcvakne, že jsme to udělali, protože je to otrava to dělat znova celý. No, ok lidi, já myslím, že dneska asi ukončíme, protože tak nějak už jsme udělali, jako co jsme plus minus chtěli udělat, máme takový menší úvod do tohohle novýho týru. A mám tady zatím, co tak koukám, jako spoustu strojů, který bychom jako asi měli nějak udělat, protože v nich potom za chvilku budeme pracovat, takže to uděláme asi až příště, nebo si to uděláme, když tak v pozadí videa. Tak jo, to bylo asi všechno, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se příště, zatím čus. Čus.